Já bych taky rád jel do Prahy. Zrovna tam bude Sparta Slávie. A ty jsi zdořivej Sparták, víš? Samo sebou. Já sympatizuji se Spartou, protože je to proletářský klub. Žvaníš nesmysly, protože mají červený trička, hned jsou to u tebe proletáři. Nechte ho, je vedle. Koupí to od Slávky o celou třídu. Já jsem taky slávista. Horky, pojďte vrátit Víka. Že jsou Spartáci hasiči. To se mě něj ukáže. Ano. Rudí hoši vás roznesou na kopačkách. Ale fanda se rozhodnil. Slávisti jsou saláti. Ano. Koukej, neprovokuj, jsme v přesile. Slávisti jsou paďouři. Tak ty nedáš pokoj. Kárný výbor nastoupit. Pozor, čínská mučírna. Slávisti jsou sejři. Již staří Římané holdovali vášnivě vozatajským hrám v cirku. Byly čtyři kluby, bílí, zelení, červení a modří, jež si najímali placené sportovní nádeníky. A sportovní nadšenci si rozbíjeli hlavy, hádajíce se, která z barev bude první. Čemuž se říkalo a říká sportovní zápolení a zušlechtuje prý to tělo a ducha. Ten nás převez.